Já už jsem se tu v receptáři naučil vyrábět různé věci, šperky, všelijaká aranžma, nejrůznější originální výtvory, ale dnes mám velkou premiéru. Dnes jsem si sem pozval Markétu Lukáčovou, která nám předvede a ty nejlepší z nás a slušně nástrojově vybavené naučí, jak si vyrobit takovouhle nádhernou lampu Tiffanyho technikou. To je přece krása, ne? Markéto, je to pravda, že tohle dokáže vyrobit úplně každý? Myslím si, že dokáže, protože dělám kurzy už roky a nikdy neodešel nikdo, kdo by lampu nedodělal. Ale pravda je, že neděláme na kurzech tyhle typy lamp, ale děláme tenhle ten typ. Aha. On je poměrně jednodušší, je panelový, tomuhle říkáme vlastně na formě a tohle je panelová lampa. Ano. A vlastně vychází ze základního tvaru panílku, který zvládne opravdu každý. Vám tady hned ukážu vlastně, jaká jsou druhy skla, co všechno můžeme použít k té tvorbě Tiffanyho technikou. S tím, že je tam hned patrné, že některá ta skla jsou výrazně strukturová a většina z nich má vždycky nahoře nějakou strukturu. Vždycky to sklo má jednu stranu hladší a to je většinou ta rubová strana, protože na pohledu je jak design, tak je tam samozřejmě i nějaká struktura barevná a tak dále. Takže my většinou používáme tu vícovou stranu na to, aby ta lampa vypadala hezky, ale řezat to sklo musíme vždycky z té rubové strany. Vnitřní strany. Z té hladké, aby nám ten řezák vlastně potom krásně jel. Potřebujeme na úvod rozkreslit si předlohu a potřebujeme ji dvakrát, protože my vlastně ty střípky budeme podle něčeho potřebovat řezat. Takže tohle nám bude sloužit ve chvíli, kdy budeme když budeme ty střípky brousit, aby nám pasovaly do té šablony a složili ten panel. Jak už jsme si řekli, tak my vlastně na tom skle budeme pracovat na té jeho rubové straně, tak je důležité v tu chvíli tu šablonku také otáčet. Teď už si jednoduše akorát tu šablonu předkreslíme, zalícuji vlastně to uříznuté, přesně výborně. Tak, tady si dám růžek, tímto způsobem si to tady obkreslím. Teď už je to jenom o tom vyříznout to sklo. Takže já si tady vemu pravítko, které má takovou úpravu, mechovku ze spodu, aby nám to nekouzalo po tom skle. Máčknu, udělám přes. A teď nám pomůže hodně ta kulička, která je tady taková schovaná na té druhé straně. Nejdřív je mě ze zhora a potom ze spoda. To je i hudba. No, dám. Na to rozlomení použiju speciální kleště, takže tímto způsobem přiložím na ten řez. Teď, když bych to zmáčkla, tak to takhle pěkně rozlomí. Teď bude potřeba tu hranu srazit, takže ji budeme muset obrousit na téhleté brusce vodní. Pustím brusku. Tady je důležité používat určitě brýle ochranné, protože rádo to odstřeluje. Tak, tímto způsobem. Takže my máme teďka ten střípek vlastně mokrý, tak ho musíme otřít, abychom mohli polepit tu hranu tou páskou. Tak, zvolíme pásku, která odpovídá tomu sklíčku, šířce toho skla a vlastně se snažíme hezky se trefit na prostředek toho skla. Je to páska lepící, krásně nám tam drží a udělá ten přechod, kde nám bude vlastně ta cínová pájka potom držet. Hotové střepy si poskládáme hezky na polystyrénovou podložku. 4, 5, 7, 8. Tady na konci použijeme vlastně komponent, kterému se říká fazeta. To už je něco hotového, co nemusím ani vybrušovat. A je to vlastně takový jakoby diamant, že to je vystouplé 3D. Plošky, ano. Tak, abychom si vytvořili malou dilatační spáru, aby nám tam ten cín mohl vlastně zatéct, tak si tam dáme špendlíky. Tam vznikne třeba mezírka sama, že ten střep trošku je uštípnutý, tak tam ani ten špendlíček dávat nemusí. Budeme letovat olovnatou pájkou, tam je potřeba říct, že obsahuje opravdu 40% olova, tudíž dávat si doma pozor na to, zejména zvlášť, když je třeba žena těhotná, nebo jedná-li se o menší dítě, ten mělo by s touhle technikou moc pracovat, protože ty olovnaté výpary nejsou zdravé. Budeme používat také letovací vodu, protože jinak by nám ta pájka vlastně nepřilnula na tom spoji, takže ta místa, která budeme chtět teďka letovat, tak si pořádně očistíme takhle tou vodou, mechanicky, a na ta místa, co jsem si vodově očistila, tak vlastně jenom to tam takhle přiletuji. Ten mokrý hadřík je praktická věcička. Ta je důležitá, protože dost často se vám ten hrot vlastně nanáší a přestalo by to vlastně letovat. Kdybychom tady začali to standardní letování, tak by se nám celý ten polystyren propálil. Tak z toho důvodu my si to přeneseme na dřevěnou podložku. Velice opatrně, protože ten výrobek je vlastně křehoučký. No, ale už se nám to tam nese. Ano. No a teď zbývá jenom to pořádně vlastně vyčistit každý ten spoj a štětečkem opravdu se snažit dostat až do toho spoje dovnitř pájku, když takhle budu táhnout za sebou. Tak samozřejmě, kde je mezera, musím tam toho dát víc.
tam mi to sní toho cím hodně. No a tady zase můžu takhle vlastně pokračovat. No takhle to vznikne. Ta voda má tendenci vyprchat tím teplem, takže musím dělat vždycky opravdu jenom tam, kde zrovna chci pracovat. No a když to potom je takhle slitované dohromady, tak vlastně poslední fáze je, že se tam přiletuje vlastně tahle ta kapna, na které to celé visí. A máte hotovo. Tak co, přátelé, dívali jste se dobře? Tak jste viděli, že to je úplná hračka. Ne? Rozhodně to zkuste. A dokumentujte své výtvory fotografiemi, které nám pošlete na náš Facebook.